Aktivních lidí nemáme. Třeba na mě je to vlastně velká piplačka, takové zdlouhavé. A navíc je to hrozně hnusné, že? Ježíš, teď jsem naštval lidí. Hele, víte co? My když nevíme, tak se zeptáme. Pozvali jsme do studia odborníka na krumpáč zlatého. Proto tu vedle mě sedí Minecrafták. Vítej v Replay. Ahoj a díky za pozvání. My vlastně jsme se ti pozvali kvůli tomu, že tvůj YouTube channel má hodně velkou sledovanost. Třeba tohleto video, co běží zrovna za náma, to mělo 180 tisíc lidí. Jak ti vůbec napadlo jako dělat tyhleto videa? No, to je zajímavý příběh, protože já vlastně jsem se k Minecraftu samotnému dostal taky přes video na YouTube a když nějakou dobu jsem ho hrál, tak jsem si řekl, ale v Čechách to neznám moc lidí, kteří by Minecraft hráli, tak zkusím jako udělat nějaký video, dám ho na nějaký fora, takhle pošlou kámošům a třeba prostě se dostane Minecraft mezi víc lidí, takže jsem to udělal jsem to první video vlastně s cílem dostat Minecraft mezi co nejvíc Čechů a Slováků. No a co vlastně jako je obsahem těch videí, že to lidi takhle jako strašně zajímá? No hele, ty videa jsou vlastně takový můj příběh o tom, jak ani ne jak tu hru hraju, ale vlastně jak to prožívám, co se mi stane. Prostě každý den něco prostě v té hře si odehraju a ty lidi se na to dívají. Já si myslím, že spíš než ta hra je zajímá vlastně to, co já tam dělám, nebo to, co se mi stane, to, co bude příště, co postavím. Asi tak, no. Ahoj, zdraví vás Minecrafták. Co? Co? Tady někdo šlape u dalšího? Tedy vlastně, tady někde čokl hrabe. Jo. Kde seš? Tě slyším. No a co by se doporučil lidem za různý vylepšení do toho Minecraftu nebo mody? No, tak ono sám o sobě Minecraft vlastně, ačkoliv už jakoby vyšel jako ostrá verze už před nějakou dobou, tak pořád se ještě vyvíjí, pořád se do něj vlastně dodělávají různé vychytávky, nové věci a tohle. Takže sám o sobě je zajímavý a pořád jakoby je tam co novýho dělat, ale určitě existují i nějaký mody, jejich nepřeberné množství. Já si myslím, že pokud se o to někdo opravdu zajímá, chce si tu hru nějakým způsobem rozšířit, tak je nejlepší, když navštíví Minecraft fórum, což je vlastně takový, řekněme, téměř oficiální fórum, kde vždycky si může vylistovat ty nejlepší mody a najít si vlastně to, co by ho bavilo na tom. V srpnu má být verze 1.3. Můžeš nám nějak trochu víc přiblížit? Je to tak, 1. srpna má být 1.3 a je tam opravdu hromada novinek, protože už další dobu teda nevyšla žádná nová verze a vlastně Jeb nebo Mojang na tom docela usilovně pracuje, připravují se hromada změn. Pro mě jedna z největších nebo nejočekávanějších je, že vlastně villagery nebo vesničani, co jsou v Minecraftu, tak s nima půjde obchodovat, objeví se nový bloky, třeba já nevím, jak moc to rozebírat, ale jsou tam takový half bloky prostě dřevěný a bude víc barev prostě a víc schodů a tak dále a tak dále. Tohle to jsou určitě pro mě super změny, protože vlastně to přidá další variabilitu do té hry. A na co se docela těším je, že bude novej mod, který se bude jmenovat Adventure, a což bude znamenat, že nebo takhle. Lidi, existuje skupina lidí, kteří vytvářejí adventure mapy. To znamená, že oni udělají nějakou mapu, kde je prostě nějaké dobrodružství, questy a tak dále. A ostatní lidi si tu mapu stáhnou a hrajou jí. A vždycky v těch pravidlech je, že ty lidi, co to hrajou, tak prostě jakoby nesmějí nic rozbíjet, nesmějí nic vyrábět a tak dále. A teď bude nový adventure mod, kde bude přímo prostě ta mapa zamklá, že když to budu hrát, tak nebudu moc prostě vůbec nějak jakoby nic poškozovat, nic toho, jenom prostě dělat klasické věci jako otvírání dveří a tohleto. Takže to je vlastně další velká novinka, kromě toho samozřejmě hromada vylepšení, hromada bugfixů a takových klasických věcí. Má, to je mečí malá kravička. Má. Má. Tady je růžovej přátelský creepl. Ahoj. A kde můžou naše diváci najít tvoje videa? Já myslím, že na tom není nic složitýho, stačí se otevřít YouTube a napsat tam Minecrafták a ono jim to určitě vypadne.